Nastavujeme vaši mysl horizontálně i vertikálně. Vítejte v pořadu Hovory z Matrixu. Pořadu fikce známého, neznámého světa okolo nás. Jsem architekt systému. Vše je tvořeno při toleranci odchylek toho, co odchází, aby se díky zpětnému odrazu zrcadla později transformovalo v něco nového. Je to výzva mysli a zároveň dar, denně zažívat změnu. Řeknu vám, co změna znamená pro mne při transformaci. Změna byla uvedena do chodu ve chvilce rozhodnutí tvůrce. Sama o sobě je tokem informací programu, zrcadla našeho zdroje. Změna neustále proudí a každý se na této změně bez rozdílu podílí. Všichni jsme připojeni, plníme úkoly, ke kterým máme svůj autorizovaný přístup. Zrcadlo v prostoru nám pak ukazuje okamžik chvíle toho, co se pohybuje a děje. Je to stav rozdílu mezi počátkem cesty a bodem nové události mysli tvůrce. Změna je neustále probíhající proces, čísla proměnné ve struktuře, formě, vibraci, frekvenci, skupenství vztahu, rozvoje, vývoje, neoddělitelná součást času naší existence. Samotná změna tento čas definuje na počátku i na konci, ale zároveň to vše popírá. Mnozí lidé se snaží změně bránit. Hledají přitom vlastní motiv původu. Odmítají změnu nebo si ji nepřipouští. Avšak vždy svou pozorností ji tak uvádějí do chodu. Jsou asimilováni svými činy i projevem. Dávají možnost jí vzniknout. Sami se tak podílejí na proměnné svou motivací a jejím původem. Nejčastěji je to důvěra v naději a spravedlnost. Tento motiv se propisuje ke zdroji velmi často. Zdroj pak optimalizuje změnu podle globálního stavu vědomí. A to všem připojeným zároveň. Podstatou změny je informace, která přebírá naši pozornost z koncentrace. V systému je to forma jisté kontroly, ale také způsob posunu ke spuštění. Je to neustálá aktualizace zápisu proměnných, směřující k získání té jedinečné probuzení. Systém se snaží vylaďovat prostor neustálou změnou. Chce dosáhnout cíle dokonalosti skrze manipulaci. Při kontrole jsou postupně izolovány volné prostory a v následné defragmentaci optimalizovány k pomyslnému zrychlení přístupu k informacím. Je to prázdnota, která se však neustále zaplňuje novými a novými změnami jejich účastníků. Systém nelze obejít tak, že si z něho něco berete, aniž byste nevstoupili dovnitř. Změna není bez následku, že má příčinu i důsledek.
Naše počínání v prostoru je navrženo tak, aby vytvářelo důvody existence a nutilo člověka k transformaci. Kdo podléhá strachu, ztrácí kontrolu. Kontrolu, kterou při ztrátě pozornosti nahrazuje samotný systém. Je nutná odvaha i síla, ale zejména trpělivost, pokud chce člověk uspět a nalézt jiné řešení vlastní rovnice. Osvobození vlastní mysli a důvěra ve vlastní stabilitu je pro systém Matrixu anomálie, kterou se systém snaží eliminovat. Avšak tato anomálie vede k jeho předefinování, a to z důvodu, že se na ní stále zaměřuje. Naproti tomu jsou zde jiní, chycení do pasti autohypnózy. Lidé podléhající iluzi víry, že to za ně někdo udělá. Sami odevzdali svou moc a stávají se součástí řízené systémové změny. Jejich šancí na záchranu je chvíle náhlé změny. Dále jsou zde ti, co jdou s davem. Na ně působí změna vlivem sociálních vazeb díky převedení pozornosti. Tito jsou z velké části uprostřed a mají zásadní vliv na rovnováhu světa Matrixu. Jsou klíčem ke zrušení kontroly systému. Třetí skupinou změny jsou vědomí tvůrci. Ti, kteří již řadu věcí o Matrixu vědí a jsou schopni části i celé bloky měnit, přepisovat a utvářet stvořitelův záměr. Jsou to ti, kteří se podílejí na transformaci. Vedoucí ven na svobodu. Nakonec jsou zde neutrálové, co pozorují prostor a nezasahují do vztahu Matrixu, pokud k tomu nezískají oprávnění. Jsou to jeho adaptibilní a pomocné souprogramy, které kopírují prostor změny k vlastnímu přežití. Všichni jsou ale součástí jednoho celku a každý si může vybrat. Možnost stát se vědomým tvůrcem a spojit se se zdrojem svým projevem vědomí. Nakonec na rozhodnutí stvořitele je, jak bude konečná změna zdroje vypadat. Nebo ne? Každá situace vyvolávající strach jednotlivce je pro systém žádoucí z důvodu, aby nedošlo k jeho zhroucení. Avšak pokud je jedna složka radikální, druhá jde s davem, třetí je v opozici a poslední neutrální, lze změnit směr celkového vývoje. Radikální složka vydává ze začátku velké množství energie a bývá velmi účinná. Pokud přetrvává, vyžaduje další a další velké množství energie. S narůstajícím časem přichází změna v podobě tvrdého potlačování, zastrašování a zahalování, což je známkou oslabení systému v počáteční informaci. V této chvilce má strana tvůrců zásadní vliv na ty, kteří jdou s davem. Tito jsou klíčoví a velmi důležití. Přesvědčení, kdy lidé neznají počátek, systém začíná mít strach a snaží se zbavit odpovědností, začíná generovat chyby. Zrcadlo zdroje pomalu odhaluje pravdu. Radikální stranu postihuje ztráta z vysílení. Dochází k velkému úbytku členů vyčerpáním. Při těchto ztrátách se aktivuje změna, která otevírá brány světa tvůrce. Tehdy se však část oslabených radikálů navždy
smazává. Pozvednutí všech ostatních. Nyní je proces průlomu možný za předpokladu, že si lidé položí základní otázky. Je skutečně pravda to, čemu věří? Co jim tato odpověď přináší? Kam povedou jejich další kroky? A kdo jsem já? Tehdy celý svět stane před zdrojem. A právě nyní jsme před touto událostí. Je zde několik vrstev a je důležité zvolit, jakou změnu chceme. Možná přenastavení zdroje nastává pouze společným rozhodnutím. Jak tomu dojde? Je na spojení nás všech. Vše je ve sjednocení, kde každý dělá to nejlepší, co umí, to, čemu byl předurčen. Pokud chcete, aby tento svět byl lepší a prošel touto změnou za několik měsíců a ne let, tak je to možné. Každému systému byl dán talent jeho mysli pro přistoupení před zdroj, sjednocením s dalšími v jeho definici. Je třeba si uvědomit, že tato generace čelí odpovědnosti za svobodu a každý den jejího pozvedání při osvobozování těch, kteří okolo nás ztrácí. Zároveň si tato generace otevírá přístup ke zdroji, svým postojem, který žije a v budoucnu prožije. Věřte sobě, chraňte bližní a komunitu, kterou máte. Dokážete to. Mějte trpělivost s ostatními a kráčejte bok po boku, krok za krokem, abyste se jednoho dne rozeběhli pro lásku k životu, svobodu a projevy lidskosti. Věřte si, Tvůrce ve vás věří. Tlak, který je systémem vyvolán uměle, není možné přehlížet ani obejít, ale lze získat pomocnou ruku, jak jej odstranit z programu, a to klíčem převzetí kontroly nad sebou samým. Převzetím odpovědnosti za vlastní rozhodnutí. S moudrostí a znalostí svých kvalit uskutečňujeme to, co odhaluje iluze o odpovědnosti a přináší tu skutečnou odpovědnost za život, kde nerozhodují neznalí a programy, ale skuteční odborníci, kteří zasvětili život pro život. Zamýšlená změna se aktivuje ve chvilce, kdy se rodí systémová chyba. Anomálie, kdy systém zamrzá. Tehdy systém nemění nás, ale sebe. Nic jiného není důležitějšího pro změnu, než samotná představa a jednání, jak bude vše vypadat ve výsledku. Zaměřte se na vizi svobody a lásky k životu. Tedy pokud chcete osvobodit tento svět, je třeba nejdříve osvobodit svou mysl. Už jste to slyšeli? Bojíte se? Pak nejste program. Je třeba pouze jednat, konat v souladu s vlastním nitrem. Tvůrce vám všem pomůže. Jeden způsob, jak to provést, si dnes ukážeme. Ukážeme si, co je důležité mít na paměti. Vrstvy, kterými je třeba projít. Sahají velice hluboko a jádro je obklopeno těmito vrstvami již po staletí. Chrání to, co je, bylo a bude. Abychom se dostali k jádru, je třeba lokalizovat místo, kde se nacházíme v tomto systému a jaký je náš úkol, čím systém v tomto bodě dotujeme, kde nás pomyslně ovládá změnami prostoru. Zde je pomyslná mapa. A kde jste na ní vy? Okolo nebo ve svém středu?
Ukažme si to na malém modelu základního programu. Kde jste na pozici v systému? A jaký je váš úkol? Místo, které vám bylo přiděleno, vyhrazeno a ze kterého můžete vycházet, obsahuje vlákno, vedoucí k bráně jádra. Právě umístění mimo jádro je samotnou příčinou, že nás systém ovládá. A my se domníváme, že nemáme možnost převzetí kontroly, že nemáme přístup. Ale tak, jako je jádro napojeno na nás, tak i my jsme napojeni na něj. Asimilaci, vedenou směrem k nám, je možné zvrátit a otočit směrem dovnitř. Dosadit sebe samého do jádra. A to každý jednotlivě, ve své vlastní verzi. Tím, že porozumíme odpovědnosti za svůj život a proč jsme zde. Životem, do kterého nám nikdo nemluví. Na cestě porozumění. Dovnitř lze vstoupit s klíčem uvědomění, že prostor okolo nás má svá omezení. Když systému dovolujeme nás ovládat, brzdíme transformaci. Změna přichází tam, kde představa výsledku otáčí naši pozornost. Naměřme svou odpovědnost směrem ke svobodě. Tam, kde je zdroj, odpovědnost, kterou vedete ke svým rozhodnutím, jak chcete žít, přitahuje vše, co si přejeme i nepřejeme. A tak buďme vědomí tvůrci, společně a kolektivně. Dosazení na pozici tvůrce aktivuje naše skutečné možnosti. Odpojme tedy programy, které nás brzdí. Převezměme kontrolu nad změnou do svých rukou a udržujme si své klidné nastavení. Nikdo jiný to za nás neudělá. Osvoboďte svou mysl. Děkuji za pozornost a někdy příště. A pokud chcete podpořit tento projekt, můžete tak učinit na stránkách projektu Sjednocení. Krásný den všem a díky všem. Ahoj. Pa para pa pa para pa para pa pa para ra pa para pa pa para pa parira parira parira. Čaute. Ahoj.